Voda je dôležitá pri príprave kávy? Ano. OK. Ľubo, ty sa zaujímaš o vodu do úplných detailov za posledné obdobie, čo viem, tak som rád, že si prišiel a že sa budeme o tom spolu rozprávať. Měřili jsme tu hodnoty, nevím, kolik máš změřený úplně z těch tvých testů na vodu tady, ale TDS bylo někde okolo 180. Tu práve máme 267. Tak, 280. 267. No. 270. 270 přibližně. Ve městě bylo přibližně 200. 200. Čiže nemusíme až tak upravovať vodu v meste. No, tolik ne. Takže máme tu dva typy tvrdosti vody. Máme tu alkalicitu, to je uhličitá tvrdosť vody, a máme tu celkovú tvrdosť vody. A tieto dve tvrdosti vody si vieme zmerať práve jednoduchými testami a vlastne slúži nám to na to, aby sme vedeli, z akej vody vychádzame. Hej? A potom, kam sa chceme dostať. Čiže veľmi jednoducho to funguje. Toto dokonca, tieto kvapky fungujú tak, že si vieme ešte dokonca veľmi jemne zistiť tvrdosť vody, dokonca na 0,2 desatiny. Presne. Čiže toto nám poslúži na to, aby sme zistili, ako máme vodu. Podľa teba, aká hodnota by mala byť? Takové obecné doporučení, ono záleží, v jakých se budeme bavit stupnicích. Tuším, taková ta německá stupnice, co používáš ty většinou, tak jsou ty čísla 3, 4, 5, 6. Ty stupnice, co používáme my z pohledu měření nějakých jednotek, částic, co říkáme těch TDS, jakoby těch ppm, tak tam se to převádí cca zjednodušeně krát 20. My to většinou násobíme krát 18. Takže když se bavíme o čísle, že třeba alkalita je 3, tak v tom našem převodníku by to mělo být 3x18, někde okolo 54. Řekněme jednoduše krát 20. Jakože to jsou rozpustné látky vo vodě. Cca. Ono to chemicky ještě takové trošičku složitější. Záleží, těch jednotek je tam jakoby 10 různých, co jsem viděl, jakože různých německých a francouzských a dalších všemožných. Ale bavíme se o nějakých takovýchhle jakoby číslech. To znamená, když budeme řešit tu celkovou tvrdost, tak většinou se snažíme u filtrované kávy dostat někde na číslo, řekněme, 80 až 120 u té celkové tvrdosti. To znamená, to bychom byli někde okolo 5, 6, řekněme, německý, max, 4 až 6. Někdo je zvyklý si tu vodu dělat i na jenom pouze třeba 60, dát tu celkovou tvrdost. To znamená ne nějakou zásadně vysokou. A tu alkalitu na filtrovanou kávu máme někde doporučení mezi 20 a 40. Dlouhý roky se tradovalo, někde hýbejte se někde okolo 40, 50, 60, ale opravdu na ty modernější kávy, na ty dobrý světlý pražení je lepší být někde, někdy i třeba pod 20 vyzkoušet si ty hodnoty. Ako to dosiahnuť? Vychádzame z toho, ako máme vodu vo vodovodnom kohútiku, lebo každý, asi predpokladám, bude využívať práve tú vodu. A na to práve sú tieto kvapky. A keď zistíme, že máme vyššiu hodnotu, ako potrebujeme, tak musíme s tým niečo spraviť predsa. A je viac možností, ako to spraviť. A jedna z tých možností je určite konvica Pigwater. Toto je moja domáca konvica, vidíte, pekne ošuchaná už. A asi 4 roky používaná dennodenne. Vidíte, v akom stave je, úplne, že perfektná. A vyumývaná, super. A práve touto konvicou vieme si upravovať tvrdosť vody. Vlastne zmäkčuješ vodu týmto? Zmäkčujem vodu a zmäkčujem vlastne tak, že tento filter používa tzv. Bypass. Čo znamená, že vlastne buď otváram alebo zatváram ten prietok, ktorý mi buď celkovo všetku vodu odfiltruje, alebo čiastočne, respektíve urobí bypass, hej, že urobí obtok. Vlastne si ho akoby riedím podľa toho, ako potrebujem. To si nastavíš na začátku toho procesu, ještě předtím, než si tu vodu děláš, tak? Presne tak. Na to slúžia aj také
také papieriky, ktoré sú v rámci balenia a to ti ukáže, že vlastne na akú hodnotu by si to mal nastaviť. Čiže vlastne táto konvica nám naozaj vie upraviť vodu tu v Dubravke alebo v Bratislave na tú hodnotu, ktorú potrebujeme. Ešte je tam možnosť vymeniť filter za Endurance. A Endurance má práve tú schopnosť pohltiť viac minerálov, respektíve vlastne tú celkovú tvrdosť znižiť, ale je tiež tam nejaká hranica. Ale tých 450 by mohla byť práve tá vrchná. To znamená, hranica. to už je možná hranice pro člověka, aby zvážil, že už se mu třeba nevyplatí tahle konvice, ale už si tu vodu dělat od nuly a přidávat si mineralizaci. Takže vlastně je to taky individuální pro každého člověka. Ešte je tu potom taká možnosť, že máme tu možnosť kúpiť Aquabelu. Je to minerálna voda, ktorá má tam má nízké hodnoty, vlastně tam jsme se dívali, tuším okolo 120 bylo, 120 rozpustných látek. 120 jako. Ono, ja som to meral s týmito kvapkami, ale išiel som na celé stupne, čiže bolo to nejakých 2 alkalitná, čiže uhličitá tvrdá, alkalita, a celková tvrdosť bola na nejakých 5. Takže vlastně můžeme případně, kdyby to bylo málo, byla nižší extrakce, může si člověk trošičku ještě naopak dokapat, trošičku si ten profil vylepšit. Že vlastně... Alebo doriediť. To sa ešte práve tak dá spraviť, že keď potrebujete tvrdšiu vodu, tak túto vodu sa dá doriediť z kohutíkové vody. Ano. A zase podle toho, když tady mám třeba těch 270, vím, že si dám půl na půl 270 a 120, takže tom jsem někde v polovině, prostě mezi tím. Ja to tak robím doma, ja som práve dneska upravoval vodu tak, že som dal 90% som dal tejto vody a 10% som dal z kohutíkovú vodu a vyšlo mi to práve na tú hodnotu 3 a 6. Prečo upravujeme vodu? Aby alkalita vplýva na takú, by som povedal, na šťavnatosť, ovocnosť a acidita v tej káve. Napríklad viem, že keď mám príliš vysokú alkalitu, tak tá acidita sa skôr stráca a nie je taká vybalansovaná. A keď je zasa príliš nízka, tak je to také suché. To je takový buffer, takový zásobník, který dokáže tu aciditu neutralizovat. Takže čím větší je, tím více mi tam ty kyselinky a ty šťavnatý chutě můžou ztrácet. Ono to má výhodu, stabilizaci pH a všechno ostatní, ale trošičku více to prostě takže väčší buffer znamená... Více stabilizuje to pH. Takže to je jakoby v pořádku, ale jakmile už ji máme příliš vysokou, už to... Ono některé kávy jsou šťavnaté, jsou kyslé, některé ty kenské kávy, některé kávy to přebijou, nebo mají ten profil takový, že klidně si můžeme dovolit mít větší tu alkalitu a nevadí to ničemu, ale u některých káv, kde to chceme vytáhnout a ta káva v podstatě je taková slabší, tak my to úplně ztratíme. Prostě tam se to úplně vyneguje, že to potlačíme, ten profil té kávy. Ešte znova by som prešiel k tej uhličitanové a celkové tvrdosti a vplyv chutí na to. Ano. Ono v podstatě my k tomu se vrátíme i z pohledu potom tady těchto minerálů, protože my minerály, které si dáváme ideálně co do nejčistší vody, tu máme například tady. To je voda, která má ppm v podstatě 0, možná 1, jakoby nic. Ta voda je úplně čistá, potravinářská. Tak my potom jsme páni toho, jak vlastně ten profil bude vypadat. Problém je, a to právě proto fungují některé tyhle komerční produkty a komerční značky, co tu jsou, my si tu vodu můžeme míchat i doma. Ale jak to uděláme, když vezmeme kalcium, vezmeme vápník, tak potřebujeme nějakou formu vápníku, která je dobře rozpustná ve vodě. Protože jsou různé formy kalcia, různé formy magnézia. Však magnézium znáš, máš i na ruce, ne, jakoby normálně ta křídá, že jo, prostě tak to funguje. No ale tak to nechce člověk si dávat do vody. Takže jsou lidé, co si hledají potravinářské formy různých minerálů a snaží se je rozpustit ve vodě. Ale ne každá forma toho minerálu je rozpustná ve vodě. A jsou různé metody, lidi to dávají, co jsem se díval, do chladničky, používají sodomaty. Jak se vyrábí soda,
takže vlastně ono ti to jako kdyby našlehá ty minerály do toho, 2-3 dny se to rozpouští. To by nikdo nechtěl dělat, nebo to se dělá velmi málo lidí. Tady tyhle... Alebo ještě aj sodu bikarbonu používají jako... Vše možné jakoby varianty. Ale jako vlastně alkality, ne? Sodu bikarbonu jako alkality. Používají jsou i minerály a různé formy, které vlastně jsou jakoby spolu, tyhle verze. To znamená, oni fungují jako obojetně, nefungují jenom jako jeden prvek. Tady třeba lotusky, to jsou jedny z takových asi z nejstarších takových už jako profi produktů, tak oni mají 4 minerály. Mají kalcium, magnézium, které nám určují tvrdost. A mají celkovou tvrdost. A máme sodík a draslík, které nám zase určují tu alkalitu. A zase je to tak, že jsou tam nějaké formy těch minerálů. To znamená například u kalcia, u vápníku máme chlorid. U magnézia máme chlorid. Ty chloridy se právě dají takhle krásně uchovávat v bombičce. Jsou dobře rozpustné kapou a nemusí to člověk nechávat 2-3 dny rozpouštět v té vodě. Prostě může tu vodu v podstatě hned používat. Protože i kalcium, i magnézium má spoustu jiných forem, které jsou pro někoho třeba chutnější, nebo i my, kdybychom udělali rozbor vody, co tady je v Dúbravce, tak zjistíme, že tam máš 3-4 formy kalcia. Ale to nedocílíme tím, tady máme prostě jenom jednu formu, která je dobře rozpustná. Ale to neznamená, že tahle forma kalcia bude každému chutnat. Někdo ji tam bude cítit, dá si ji tam míň a hledá třeba nějakou jinou alternativu. A u magnézia to stejné. Někdo prostě to magnézium ve formě toho chloridu taky nemusí mít rád. To znamená, jsou velcí příznivci a myslím si, že většině lidí bude káva připravovaná z lotusu jakoby fungovat, ale pak budou lidé, co nebudou mít rádi tenhle profil vody a budou hledat nějakou jinou možnost. U sodíku a draslíku je to podobně. I tady ty jsou vlastně ve formě těch bikarbonátů, což dělá ten buffer, což dělá tu vlastně alkalitu, určuje tu alkalitu. A zase jsou i různé formy, ale nedají se dobře míchat, anebo co jsem se díval, jsou dostupné třeba v Americe ve formě jakoby už hotové vody, že už je zamíchaná voda, ale to nedává jako vůbec logistický smysl si sem posílat vodu a řešit vodu. Takže... Ještě existuje vlastně ten prášok, čo je dost populární, third weight water. Ano, a potom jsou takové produkty, které jsou úplně triviální, jednoduché, že člověk si vezme takhle 5 litrů, podívá se na ředění na 5 litrů, může si dát celé, nebo si to rozpůlí. Jsou ještě takové produkty, že třeba Aquacot a tak, že oni doporučují polovinu dát a ty si tam nasypeš buď celý nebo polovinu, zamícháš a máš připravenou vodu v profilu, tak jak ji připravil ten výrobce. Oni mají i různé profily na světle pražené kávy, tmavě pražené kávy, na espressa, na filtrované kávy, takže může si člověk vybrat z toho něco, co mu chutná. Tady u těch lotusek s těma se i soutěžilo, to znamená, nejsou to vůbec zlý produkty. Člověk, třeba někdo typicky, jsou lidé, že mají rádi poměr víc kalcia, méně magnézia, ty zase používáš naopak víc magnézia, méně kalcia. Ale ono to je v pořádku. Magnézium je dobré, ono dává nějakou větší třeba šťavnatost, kyselost, je dobré na keňské kávy, etiopské kávy. Tady, i když to člověk... Někdo hovorí, že magnézium je právě horké. Záleží, jakou máš i subjektivně chuť, protože když ta šťavnatost tam je té kávy, ale některé kávy nemají velké tělo. Různé etiopské kávy, vožtky nemají velký silný tělo, který tam chceš vytahovat. Takže ty, i když tam dáš toho magnézia třeba moc, tak ty to tam nebudeš nějak zásadně cítit. Ty z té kávy neuděláš úplně nějakou naturálku s nějakým velkým tělem. Poviem vám dnešný kávový zážitok. Išiel som si pripravať kávu, len problém, došiel mi filter na pig water. Čo mám spraviť? Mal som kúpenú práve túto vodu doma a vedel som, že na tú kávu, ktorú som išiel pripravovať, že budem potrebovať trošku tvrdšiu vodu, ako je práve táto minerálka. Táto minerálna voda je s nižším obsahom minerálov, má nižšiu hodnotu, ako som potreboval. A čo som spravil? Tieto kvapky mám tiež doma, tieto lotusy, a vedel som si pekne dokvapkať túto vodu a dal som 3 kvapky magnézia na nejakých 650 ml, som dal 3 kvapky magnézia a 1 kvapku kalcia a ešte som tam dal potásium, draslík, som dal 2 kvapky.
Nemeral som to, ale viem, keby som to zmeral, tak by to bolo, to som inokedy meral, tak to bolo na hodnote 3 stupňoch uhličitanovej tvrdosti a nejakých 6 stupňoch celkovej tvrdosti. A urobil som kávu a káva chutila. Aj mne, aj manželke, keď začnú piť deti kávu, tak aj im bude určite chutiť. Hej. Takže skvelý výsledok. Takže máš kúpenú vodu, máš kvapky a máš vyhraté. Nepotrebuješ, lebo môže sa stať, že nemáš demineralizovanú vodu, lebo ti došla drahá, niektorých v lekárniach je moc drahá, tak to riešime aj trochu inak. Dá sa ešte riešiť to aj tak, že mám pig water a tiež si ho stiahnem čo najviac. Napríklad som mal takú skúsenosť, kde bola príliš mäkká voda. Na našej chalupe bola príliš mäkká voda a keď som urobil kávu, tak nechutila dobre. A predsa som to s úplne otvoreným filtrom cez toto prehnal, tú vodu, hej, a urobil som si kávu a mala lepšiu chuť. Neviem, čo sa tam presne udialo, ale proste táto konvica pomohla pig water aj na úplne mäkkú vodu. A vlastne tam, kde je úplne mäkká voda, tak tam práve pomôžu tieto kvapky, alebo potom treba riediť s nejakou dobrou minerálnou vodou. Ano. Oni právě tady tyhle kapky se dají krásně i měřit. Člověk si může pro kontrolu zkontrolovat, že opravdu to, co tam přidá, tak to se mu ukáže. Ale některé ty komerční produkty jiné, jak jsme se bavili, tak oni používají trošičku chemický jiný přístup a některé věci se nedají změřit. To znamená, tam potom je někdy těžké a člověk nemůže používat tady ty běžné produkty na změření a byl by z toho zmatený, proč najednou tam není to, co tam má být. Oni se používají i jiný principy chemické na tu alkalitu, na ten buffer, nejenom jako ze sodíku a z draslíku, jsou i jiný. Nebo respektive ono to není, že sodík a draslík, ono to je z těch bikarbonátů, ale váže se to sodík a draslík jakoby k tomu. Lubo, a ty čo teraz v poslední době používáš doma? Já jsem si zvykl i na tyhle Apaxy, což je jeden z takových posledních výstřelků až z daleké Austrálie, tvoje oblíbené. Tuším z Melbourne. A je to trošičku jiné zaměření než lotusky, které jsou jednotlivé minerály. Tady jsou směsi minerálů. To znamená, i třeba v tom nazývají tonik. Nazývají tonik. A je to i vlastně ten profil, i to jméno to říká vlastně za vše. Takové šťavnaté, světlé, je to na keňské kávy, etiopské kávy, kde chce člověk vytáhnout trošičku šťavnatost, nepotřebuje tolik těla, má rád takovou ten pocit v puse, takové opravdu jakoby kyselosti. A tady například máme, i když se podíváš, magnézium chlorid, kalcium chlorid, je tady dalších ještě asi 5-6 prvků, řekněme, jakoby spolu můžeš se na to podívat v rámci toho toniku. To znamená, je to jak taková směs připravená. Dá se používat samostatně, nemusíš ji kombinovat s jinou, případně můžeš kombinovat i s lotuskama. Potom druhý zajímavý profil velmi, oni ho nazývají džem, a ten je právě pro milovníky naturálních káv, které mají nějaké tělo, bohatý profil, sladkost, krémovost, takové něco trošku jiného, než hledáš od tohoto profilu. A zase tento se dá používat úplně samostatně, ale i ten, když se podíváš na složení, obsahuje velmi podobné prvky. Ono to je jenom v jiném pořadí, trošičku jinak namíchané. A stále jsou to ty jisté prvky? Malinko jiné. Oni používají třeba 8 různých jiný poměr, malinko některé jinak. A potom je velmi zajímavý tento lilac. A ten je, jak vidíš, elegantní, florální. Na gejše. Takový, přesně. Je to na pink bourbony, nějaký red bourbony, sidry, gejši, na kávy, květinkovost, tam chceš vytáhnout trošičku z toho. Ano, voštky, krásné. A zase dá se použít úplně samostatně. Tento profil, jinak ze zajímavosti, je prý nejvíc oblíbený v Číně, že kvůli asi čajům, jak tam pijou. Aha, to je dobře. A tento vlastně šťavnatý, ten zase mají strašně rádi Australani. A já jsem si oblíbil velmi tady ten džem, to tělo. Toto by bylo pro mě. To znamená, já když si míchám profil ze všech tří, když si to jakoby míchám, tak použiju nejvíc například toho těla, toho džemu, potom dodám druhé největší množství, použiju toho jakoby lilaku, té květinkovosti a v podstatě nejméně si dám toniku. Ale ne žádný, je tam, prostě i tak tam je.
ten poměr. Jsem si našel takový oblíbený poměr, který teďka Alebo je podle kávy. Můžeš podle kávy, ale pokud chceš zkoušet třeba, že různé kávy, aby si měl na stejnou vodu, že jakoby kvůli jednoduchosti, i pro porovnání, protože když si na každou kávu budeš měnit profil, tak nebudeš vědět úplně, co ovlivňuješ. Takže když má člověk nastavený jeden recept, že má oblíbený recept na kávu, jedna voda a můžeš pít a jsi spokojený. Jsou super, jinak opravdu mají to perfektně vymyšlený. Čiže vlastně chutí každá inak, použiješ len inú vodu z iných kvapiek. Ano. A chutí tá istá káva, len trochu inak. Ano. Nie je tam jako taký úplně zásadný ano, rozdíl. A oni ještě i dělají doporučení, že člověk si může dát do konvičky v podstatě skoro nulovou vodu, nebo oni používají i normálně jako demineralizovanou destilovanou vodu čistou a dokapávají si vlastně až do toho finálního produktu. A pro porovnání jakože dokapávají. To znamená, i tak jsou jakoby zvyklí, že udělají si různý cuppingy a zkoušejí a kapají potom následně. Je to taky proto připraveno. Ano. Ako je to zábava, že do hotového beču alebo filtru si kvapkáte zmes minerálov a mení sa vám po každej kvapke chuť. A je to plná bomba. No. Někdo může říct, že jsou to nějaké směsi a proč já si tady můžu kontrolovat u těch lotusek úplně separátně. Na druhou stranu tady mám 6, 8, 10 minerálů, tam mám 4. Takže je pravděpodobnější, do množstva vody jedna kvapka? Když člověk si dělá 1 litr vody, tak přibližně je to relativně dost velké množství kapek. Je to 60 kapek na 120, jakože používá se většinou 40 až 60 kapek. Ale jako uteče to rychle. Není to tak, že by to také jakoby pomalé. Tady to tolik kapek není. Cenově tohle se pohybujeme, ty 3 krabičky spolu někde okolo 90 €, takže někde okolo 30 € za tu krabičku. Je to dražší varianta, na druhou stranu dokáže udělat fakt super produkt a vydrží to nějakou dobu. Jako to není, že si člověk z toho udělá 5 káv, to vydrží opravdu na desítky litrů. Máš to aj prepočítané, že koľko stojí liter? No, už jsem si udělal možná kolik? 1000 káv? 1000 káv. 1000 káv. Ale přibližně, že 1,30 €. Ono to vychází tak, že když se používají cca 3 až 4 gramy jakoby, a máš 100 ml profil, tak není to úplně, že mililitr gram, asi jakože přibližně, ale řekněme, že na nějakých 30 litrů by měl vyjít, řekněme, jedna tady tahle. Takže 1 litr euro. cca. Tak to může být. Ale úplně super šťavnatý vody. A při lotuskách to vychádza kolko? Při lotuskách to tolik nebylo, to byly centy. Tam už to vycházelo jakoby centy, protože tohle celé může stát, já nevím, 40 €, ale tam se používají z tohoto, ty používáš třeba 4 kapky, 5 kapek, z tohoto taky, že to ještě méně kapek použiješ, 2, 3, 4 kapky, tam to vydrží opravdu dlouho. Tam je otázka potom skôr ta cena tej demineralizované vody. Ano, k té vodě. Tyhle produkty nejsou zas tak šíleně drahé. Na druhou stranu člověk si to může míchat sám, ale vyjde ho to podle mě časově, musí sehnat ty produkty v potravinářské kvalitě, nesežene jich tolik, podle mě nemyslím si, že bude to chtít míchat, bude to chtít řešit. Možná někdo ano, ale to bude extrém. My jdeme na jednoduchost, na použitelnost, která mě nezabere čas. Naleju si vodu, do kapusy, vodu dám, případně do chladničky mám připravenou. Můžu si nachystat 3 litry, 4, 5 litrů, do barelu si nachystám, mám tu vodu připravenou na další dny. Když vím, že vypiju třeba z pohledu rodiny, když by si dělal doma, že vypijete litr až 2 litry třeba denně, jakoby té vody, tak si budeš připravovat 5-10 litrů zároveň, že si uděláš. A tam potom to člověk nemusí dělat na kapky, ale odměří si to jakoby na gramy. To znamená, ty si naléš potom třeba 3 gramy, 4 gramy, že nemusíš to jakoby kapat. Můžeš si to i vážit. Tak z tohto mi vyjde, že rozumné riešenie je použitie menej tvrdej vody a použiť lotusky ako lacnejšiu alternatívu, že si dokvapkám mäkšiu vodu. A toto je už fakt, že pre takých fanšmekrov, čo si kupujú kávy prepočet na kilo od 70-80 € až do 1500. Asi tak bych to i doporučoval. No. Že toto bych použil na opravdu jakoby špičkový kávy, jakože opravdu to stojí za to. A
Ty lotusky sú veľmi dostupné cenově. Vydrží dlouho. Ešte veľmi páči sa mi aj pri lotuskách to, že hotový batch si môžem dokvapkať. My tu máme zníženú celkovú tvrdosť vody a vlastne ten batch, keď spravím ako hotový, tak si ho ochutnám, čakám ešte nejakú dobu, kým vychladne v tom pohári a zistím, že či chcem meniť tú chuť alebo nie. Ak áno, zistím, že ešte by to mohlo byť chutnejšie, tak kvapnem napríklad kalcium, keď to chcem také sladšie alebo také vyváženejšie, ten magnézium na šťavnatosť a sódium používam, keď chcem stiahnuť zasa horkosť v tej káve a potassium, ten draslík mi tiež funguje aj na tú šťavnatosť, na tú aciditu. Čiže Lotus je dobré riešenie mať u seba doma alebo v kaviarni a takisto aj toto samozrejme, lebo toto sa nepokazí. Toto už je skôr taký level, napríklad tie Apaxy, že keď chceš mať naozaj že istotu, čo sa týka vody. Že máš skvelú kávu a použiješ skvelú vodu na to a bude bomba výsledok. Takže ešte by som chcel sa vrátiť k tomu, že napríklad máš rôzne stupne praženia. Máš pražiarov, ktorí majú nejaký rukopis svoj pražení, že buď pražia skôr ako Omni-Rose, alebo trošku dlhšie, alebo nie až taký svetlé praženie, tak tam práve sa hodia tieto kvapky, lebo práve toto ovplyvní dosť ten výsledok. Keď máme svetlo pražené kávy, tak mám takú skúsenosť, tak tam aj kľudne mäkšia voda je na to úplne vhodná. Ty máš akú skúsenosť s týmito? Jsou právě super i doporučení některých zahraničních značek, ale i tady už začaly to některé vlastně dělat, některé pražírny. Třeba jak jsme se bavili o těch Say z New Yorku, z Brooklynu, oni mají doporučení klidně na 15 jenom alkalitu dávat na ty jejich kávy. Jsou i různé recepty, co oni už nastavují a doporučují a opravdu to se mi líbí. I vlastně ti to taky mají vlastně, že? Hej. 50 beans. Áno. Roman odporúča dokonca 40 až 60 ppm. Áno. A čas extrakcie v tomto prípade medzi 4 a 6 minútami. Je to tak? Je to tak, máme to vyzkoušeno, že i na 4 minuty může být extrakce relativně nízká. Když jsme kontrolovali na refraktometru, tak klidně bychom mohli být 4,5 až 5 minut. A někdo se děsí toho času, že vůbec se nechce dívat na čas přes 3 minuty, že se bojí, že mu ta káva nebude chutnat dobře, že bude horká, že bude nějaká divná chuť, že mu to bude svírat pusu, ale i časy 4 až 6 minut, proč ne? Čiže vlastne, ak logicky, keď vychádzam z toho, že tie minerály v tej vode nejak vyťahujú z tej kávy viac, alebo prečo ten čas mäkšej vody môže byť dlhší pri extrakcii? Tak ono, i když je ta tvrdší voda, já to nemám vyzkoušeno, ale je to prý dobré vyzkoušet, že i déle teče. Když zaleješ nálev, třeba V60 nebo jakýkoliv jiný dripper a máš tvrdší vodu, takže to déle teče. Poznal si to někdy, když jsi měl nějakou tvrdší vodu, že prostě že by ti to déle teklo? Mal som niekedy taký pocit z toho, len som nevedel, že či to je kávou alebo filtrom. No, protože nikdy člověk neví, ale opravdu ono to má větší schopnost extrakce, větší schopnost to z té kávy jakoby vzít nějaké věci, ale už to někdy může být moc. Už to někdy může brát příliš mnoho. Různí chemici, kteří se tím zabývají, dělají si různé práce na tady tohle téma, ale není jedno obecné doporučení, že tento minerál je zodpovědný za tohle, tento za tohle. To znamená, i proto je to pro spoustu lidí složitý proces toho hledání, protože není jednoduchý návod na to a může to být i dost subjektivní. Jsou jenom nějaké obecný vodítka jakoby co nepoužívat, co používat, nebo kde zkusit být, ale není úplně to jako jasné ani vědcům, což my vědci nejsme. Stále je čo objavovať, priatelia. Tak verím, že vám pomôže pripravovať tieto informácie chutnejšiu kávu. Tak káve zdar. Luboši, ďakujem ti za
úžasné informácie, ktoré si nahromadil za posledné obdobie a že si nám to tu takto pekne vedel odovzdať. Já děkuji za pozvání.